Dobrý den, dneska to bude historie obce Žernov, což je rodiště Antonína Čapka, což byl otec od spisovatele Karla Čapka a malíře Josefa Čapka. Takže první písemná zmínka obci pochází z roku 1416, již jako městečko, které sloužilo k zajišťování potřeb nedalekého hradu Rysburka. 30letá válka postihla celé panství, včetně Žernova. Ten se jako městečko usnadňuje ještě v Urbařích z let 1628 až 1631. Avšak poté poklesl na ves, tak je poprvé označován k roku 1654, kdy zde bylo evidováno 27 domů, z toho 5 pustých. Vsí zůstal Žernov i nadále, i když později výrazně rostl. V roce 1713 v něm se stalo 48 domů, v roce 1844 79. V roce 1930 v Žernově stálo 106 domů, včetně samoty Pohodlí 110 domů. A celá obec, včetně osad Ratibořice a Rysburk, měla celkem 131 domů. V té době v Žernově žilo 363 obyvatel, včetně samoty Pohodlí 383 obyvatel. Celá obec, včetně Ratibořic a Rysburka, měla celkem 534 obyvatel. V roce 1945 došlo v Žernově k poklesu obyvatel. Navíc v roku 1960 přestaly být části Žernova Ratibořice, které byly připojeny k České Skalici. Dominantou obce je kaple Panny Marie Sněžné. Tak to by bylo pro toto všechno. Já se s vámi loučím a zatím ahoj, pěkný den přeji.